Dobrý večer, přátelé. Jsou tu nebezpečné vztahy, je tu další příběh a napsala nám ho mladá maminka, Nikol. Nikol, já vás zdravím, hezký večer. Já taky. Dobrý večer. Večer. Kdo hlídá mimino? Teda mimino, ono už to má rok, že jo? No, ono, a tak to... miminka to bude pro mě vždycky, že jo? To je pravda. Rok už vlastně mě holčičce, patince a hlídá babička. Hlídá babička. Babička pomáhá. Super. Tak si udělejte pohodičku, ať jste tady jako doma, ať jste tady jako v bavlnce. To si maminky zaslouží. Evo, ten váš příběh je, musím říct, na jedné straně ničím nepřekvapivý. Alespoň na začátku, protože kdybych vám ukázal, kolik mailů a kolik dopisů chodí od takových mladých maminek na podobné téma, tak to je hrozný. Je to statisticky hrozně špatně. Ale na druhé straně ten váš příběh je výjimečný v jedné věci, že vy, ač mladá, ač maminka, tak jste taková hodně soběstačná, musím říct, a hodně vůči, tvůrčí, ale musím taky říct, a na to jsme se už vyptávali, vydáváte partnerovi vlastně prostor pro tu seberealizaci a vy mu dáváte určitou svobodu. Určitě. A vlastně ho tak nějak ještě popostrkujete, aby to nevypadalo, že ho popostrkujete. No tak to žena přece musí dělat, že jo, jako jenom správná žena. A já si myslím, že to už maminky potom získají takovouhle přirozenou vlastnost a teda nechci křivdit ženám, protože to já nerada, jak jsem feministka, tak i jakože zastávám tu mužskou kategorii, takže prostě si myslím, že to je z té ženské stránky strašně důležitý, jo, že ta žena, byť to třeba někteří chlapi neslyší rádi, ale ta žena je tam prostě ta domina. A jakmile ta žena prostě nepotáhne a ukáže tomu chlapovi nějakým způsobem, jako co si k ní může dovolit a nemůže, no tak pak samozřejmě od toho se ten vztah odvíjí a vlastně pokračuje, že jo. Takže já to dělám nějak jako za pochodu. Za šumrtlně takhle jako prostě schovaně, aby on to vlastně necítil, takže ho do něčeho tlačím. Já jasně, to nerada jasně. Prostě. Aby si připadal jako chlap. Aby si přesně tak. Taky král. Je to chlap. A je to chlap. No, ano. Mluvíme o Kamilovi samozřejmě a o Kamilovi budeme mluvit hodně. A já musím říct na začátek, že byť vím, že jste si tak nějak přála, aby se některé věci vysvětlily, aby některé věci vzali za dobrý konec, tak řeknu vám jednu věc, kterou říkám nerad. Ale myslím si, že jste opravdu silná. Tuším, že to tady dneska nedopadne dobře. Pro vás. Tak jak to má být, tak to bude, no. Proto jsem tady. Doufám, takže jako věřím v to, že to dopadne dobře, ale jak říkám, zase jsem realista, takže co přijde, to přijde, no, prostě popadám se. Já to říkám i z toho důvodu, protože si myslím, že už tím, že jste napsala, tak přemýšlíte o věcech, že ne všechno je tak, jak by mělo být, alespoň podle vašich představ je to určitě. Tak. Určitě. To je jako takhle, jak už jsem se zmínila, začala jsem dost poslední dobou přemýšlet dost realisticky, nebo vždycky jsem byla takový snílek a tím vlastně já jsem získala takový ty možnosti toho, co vlastně mám dneska. Jo, mám úplně úžasný miminko a úžasnou holčičku. Doufala jsem a ještě pořád tam nějakých pár procentech věřím, že už je prostě fajn chlapa, ale něco už mi tam opravdu nesedělo, už mě tam něco dlouho nesedí a já prostě nevím si kudy, kam rady a když už tak už chci to prostě vědět. Mně to k vám vůbec nejde, že vy si nevíte rady. No, já si vím rady, ale nevím si rady jakoby s tím, protože prostě zároveň je to člověk, já jsem člověk a nebudu z někoho dělat prostě blbce, že jo? Víte, jak to myslím? A nebudu schazovat jeho ego, prostě protože přece jenom jsem žena a zároveň, když jsem žena, tak jsem egoistka a jsem taková, že prostě si umím udělat, co chci, tak to si udělám, ale celkrát je, že mám samozřejmě chtít, ale prostě myslím si, že prostě uvidíme, no, já jakoby, teď jste mě trošku zmátl s tím, že si nevím kudy rady, protože to neslíkám moc často, protože to nepřiznávám. Já říkám věci tak, jak jsou, já ano, se omlouvám. Ano, to tak, ne, v pořádku, to se neomlouvejte, ale nebo jak je cítím, tak, jsem cizí člověk a s dovolením vám budu říkat pravdu. To, děkuju, toho si cením, tak díky. Dobře,
Pojďme k tomu vašemu životu. Pojďme pár let zpátky, protože ano. Jestli se nepletu, tak s Kamilem vlastně se znáte. Pět let, 4 roky spolu žijete a 3 roky spolu podnikáte. Ano. Řekl jsem to asi tak nějak, jakože přesně. Tak jste to řekl, a rok spolu máte dítě, tak ještě to doplním. Nikdy jste se nevzali, což je fakt, ale mladí lidé se dneska neberou, není to úplně důležitý. Mm. Ale a teď se dostávám k tomu bodu vlastně a 5 let se znáte, 4 roky spolu žijete a 3 roky spolu podnikáte. To 3 roky spolu podnikáte, to je pro mě vlastně úplně základ, protože to podnikání, tomu jste dala punc vlastně vy. Ano. Vy jste si vymyslela eventovou agenturu, vy jste začala dělat pro firmy prostě jejich společenský večery, začali jste dělat spousty takovýchhle věcí a přivedla jste vlastně Kamila k činnosti, kterou on uměl, a to je focení, a tím se mohl začít živit. No, já jsem mu vlastně dala takový prostor k tomu se nějakým způsobem, protože jsem v něm viděla, já jsem vlastně v Kamilu viděla, to je to, proč já jsem s ním začala hlavně podnikat, protože prostě, nebo to je jako druhá věc, první je věc, že prostě jsem našla v určitých věcech spřízněnou duši. Jasně, zamilovala jste se. A zamilovala jsem se, nasadila jsem si takový ty černý brejle, oni říkají lidi, že to růžový, ne, to jsou vždycky takový ty černý brejle, který prostě všechno úplně zmatou. No a vlastně, protože já mám, neustále mám spoustu nápadů, pořád jakoby, byť jsem teda teďkon fakt jako opravdu jsem si řekla, že chci věnovat ten čas prostě malý a nechci nic zanedbávat, chci fakt jít dát ten čas 100%, takže prostě jako vymýšlím dál spoustu věcí organizačních a ale tak dále. Doma. Ale jsem doma. Neříkám, že z domova třeba nejde něco, taky vymýšlet, jde, že jo, to bych hala, jako a to přesně jsem ocenila u vás, že nelžete. Ale druhá stránka, že on vlastně jakoby Kamil, co přinesl do tohoto podnikání, bylo opravdu jenom to focení a jelikož prostě asi jsem byla fakt hodně zamilovaná a prostě se mi líbilo, jak mě fotil a tak dál. Ty fotky vypadaly hezké, byť to bylo asi no. A on fotí hezky, ale jasně, fotí hezky, to se mu musí nechat. Ano, tak jako fotí, má pěkný, jako ne, já na těch fotkách vypadám tak hezky, ale každopádně, prostě jsem mu dala takový ten potenciál v tom, nebo viděla jsem v něm potenciál, dala jsem mu prostor, říkám, tak pojď, uděláme něco. Uděláme něco dobrýho, uděláme spolu, bude to takový ten jakoby American Dream, jako ty lidičky mají, jo? Mají si plnit sny, je to tak? Ano, jo. Opravdu. Ta vaše firma, a já jsem se na to díval i do obchodního rejstříku, a to ona funguje teda, no. Když jste ji založila před těmi 3 lety, to byl raketový start. Mm-hmm. No šlo nám to skvěle. A musím říct, že než jste šla na mateřskou, pořád to šlo skvěle. Ano. Máte asi báječnou účetní, protože fakt jako výdělky nádherný. Super. Všechno bylo úplně správně. Jako obrat byl nádherný a byl vlastně tak. V podstatě během chvilky. Tak. Jako bych pravdu řekla. No je to takže, tak? Na to, když odečtu si, rok vaší mateřské. Neuvědomuje, jakoby, že vlastně do toho vlastně pak vložil, jako ten začátek byl těžký. Že samozřejmě a teď mi jenom řekněte, když jste se rozhodla, že teda budete mít dítě, protože to bylo asi po nějaké dohodě, ať už to byla nehoda nebo náhoda nebo promyšlená věc, tak prostě jste otěhotněla. Ano. Nezajímají mě ty detaily, ale muselo dojít potom k tomu, že jste si řekla fajn, ale když budeme mít dítě, budu doma, budu to tak nějak jako šéfovat malinko, jako zpovzdálí, ale na tebe přechází to břímě. Mm-hmm. Je to tak? No tak Kamil s tím samozřejmě, že ho souhlasil. Jasně, jakože, takže tak se jako, bude starat. Takže takhle, jako, když dělal vlastně, když jsme začínali, když jsme pak pokračovali, tak on viděl tu práci, co já dělám. Jo, jako nepodílel se na ní, ale viděl to. Takže jako já jsem si řekla logicky i prakticky, že vlastně jako asi to nebude nějaký ťuntě, nebude to úplnej blbec a že prostě to, a hlavně důležitý pro mě bylo to, že jako mi to odkýval, řekl ano, jo, já to zvládnu prostě, jo, teď jsem to viděl, jak to dělá, teď to není tak těžký, jakoby udělat tohle, tamhle, to. Tak jsem řekla, OK, já ti věřím, tak teda jako jo, ale musí to být 100%, že jo, protože jasně. Já když někam jdu, tak koukám, jestli můžu jít tudy nebo tam tudy, že jo, jasně. Takže jakoby takhle, no. Ale peníze na účet chodily, takže všechno fungovalo, jako vypadá to jakože standardně, takže se ukázalo, že vlastně Kamil asi opravdu funguje. A tady se zarážím teďka jenom nad jednou věcí, přece logicky, i kdyby něco nefungovalo, a to se teďka jenom ptám, že jste zkušená podnikatelka,
tak vlastně partner by mohl přijít za tou svojí partnerkou a říct, hele, s tímto si nevím rady. Je to tak? Tak takhle to v partnerství chodí, že tak, jo? A řekl by, jako, že hele, vím, že děláš tyto věci tak, ale jak bys řešila tuto situaci, do které jsme se dostali. No a mě pak zarazilo pár věcí, které já vlastně ani nevím, jestli je víte nebo nevíte. A zeptám se na jednu věc. Víte o tom, že váš partner na akcích už vůbec nefotí? No, tak to třeba nevím. A strašně nerada, jakoby takhle, jako vím, že už do toho nedává tolik času, ale nevím, že třeba jako vůbec. Nefotí. Jako ale vůbec. Už vůbec, jako vůbec ne. Vůbec nefotí. Já strašně nerada získám tyhle věci a to jsem si měla asi rozmyslet předtím, ale dobře, no. Takže jako vůbec nefotí. Ne, ne. Ale přitom fotografa na těch akcích máte a máte tam dokonce na mnohých akcích fotokoutek, co jste nikdy nemývali. To jsou takové drobnosti. No to už jsem řešila, jako to už jsem jakoby nechápala, že právě to už jsem se s ním o tom jakoby párkrát bavila. Říkám, proč zřizujeme zbytečně takovýhle věci, které jsou úplně... Na, no jasně, to další položka, jakoby další výdaj, úplně ten smyslný, když prostě ty jsi na to ten expert a můžeš to udělat sám. A přesně taková pak maličkost, že jakoby přijdu domů a já, když už mám všechno hotový, tak jakoby třeba taky nejsem máčo úplnej, že jo, v tom, že jo, přece jakoby nějak upravit ty fotky nebo tak, nebo projet, když už jakoby v tom je, prostě budu to nějaký pátek, tak přece prostě si tam říct to, tak tyhle ty zveřejním, tohle nezveřejním, tohle to dám na stranu a tak dál, tak to jsem mohla zase udělat já, že jo, takže zase penízky mohly být zase v naší kasičce, že jo. Jako to jsem nechápala, ale nerozumím tomu, že jako nefotí vůbec. Nefotí jako, vůbec. Vy jste se ptala, co dělá, stará se o ty věci, o které jste se starala vy, a když to teďka zjednoduším, vy jste taky dřív nefotila. No, tak já jsem nefotila, dobře, ale... Promiňte, já jsem vám to teďka jenom vrátil. Bumerang. Co to mi nevracejte takhle? Já vám to nevrátím zpátky, já jsem nefotila, ale já jsem dělala na starosti pak všechno ostatní. Jasně. A to potom jakoby, i když jsem teďko nechtěla přesně schodit Kamila, ale i když on fotil, tak kdo myslíte, že probíral ty fotky? Kdo to tam upravoval, pan fotograf? Dobře. Jo, jako, takže no. Zase... Pardon, jo, to já nechci být ošklivá na vás, ale vy ve mně probouzíte lici, tak se ne, tak já jenom vyvolávám takový konfrontace, ano, to jenom z toho důvodu, že váš partner je tady. Samozřejmě Kamil je tady a myslím si, že bude fajn si o některých věcech promluvit tváří tvář. Tak, Kamile, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Já myslím, že už vám nedá ani pusu. Já jsem to teda taky čekala, ale tak v pořadě. Trošku se stydím, když jsem v televizi, no. Tak vy se stydíte? No tak jako s partnerkou se běžně jako líbáme, ale tak v televizi jasně, to je jasně, takový, jasně. To pro mě poprvé, takže... Dobře, tak jo. No. Tak okay. Ale víte co, zase na druhé straně, jako musím říct, že i když mám rád, když se lidi mají rádi, tak přece jenom pusa na té nic není, ale kdyby to mělo být takový nějaký tady, jakože... S prominutím to, co se někdy děje na veřejnosti, v oblizování se od hlavy až k patě, tak to taky nemůže. I takové akce děláme, takže asi víme, o čem mluvíme. Tak. No, takže jsme v televizi. Dobře. Kamile, já se omlouvám za to, co jsem říkal teď před vaší partnerkou. My jsme vás to nechali poslouchat. Vy nevíte teda, co se bude dít dneska dál. Musím říct znovu jednu podstatnou věc. Vy jste se ptal, kdo tady bude. My jsme vám řekli, že tady bude Nikola, neřekli jsme nic víc. Nikola se ptala, kdo tady bude. My jsme jí řekli, že tady budete vy. A vlastně jsme jí taky neřekli víc. Takže vy dva budete čekat, kdo ještě doplní to studio. Nechci vás vůbec děsit v žádném případě, ale chci se zeptat na pár věcí. Mm-hmm. 5 let být spolu je docela dlouhá doba. 4 roky spolu žít, to je už slušný. 3 roky spolu podnikat. No. Nebo když to řeknu přesně, podnikat u své partnerky je taky slušný. No a teď vlastně rok vychovávat společné dítě a vlastně nějakým způsobem převzít celý ty otěže, protože vy jste je převzal vlastně 3 měsíce před porodem, kdy Nikola už zůstala doma, jestli mám dobré informace, takže vlastně nějakých, řekněme, 16 měsíců už jste, protože malička má přes rok, tak 16 měsíců jste ve víru firmy, o kterou se staráte. Jak vám to jde? Já bych řekl, že moje výsledky mluví za vše. Jasně, peníze na účet vám chodí. No. Přesně tak. Firmě se daří. Bylo to pro mě zpočátku teda velice náročné, protože, jak tady správně bylo řečeno, já jsem se věnoval pouze fotografování, takže
poslední 3 měsíce jsem začal ještě navštěvovat jednu ekonomickou školu, abych se právě doučil těm věcem. Každopádně ten marketing, management, přesně tak, čísílka a tak dále. Každopádně moje partnerka mě předtím jako všechno ukázala, zaučila mě velice dobře, bych řekl. Takže problém je teda v tom, že skoro nemám vůbec čas být teda doma, protože opravdu těch věcí, které ona dělala, měla na starosti, je opravdu hodně a obdivuji, že to vůbec zvládala. Jasně. A s tím dítětem je to těžký, takže... Ale přesto všechno dál vymýšlí akce a pořád dělá takový ty invenční kroky k tomu, aby ta firma fungovala, protože jsou některé akce, nebudeme si říkat, které jdou setrvačně, protože se opakují každý rok. Jsou firmy, na které jste napojení a ty se na vás vždycky obrátí, ale člověk potřebuje pořád dál, protože kdyby některá odpadla, potřebuje být náhrada. To všechno dělá vaše přítelkyně. Já pořád chci říct vaše žena, ale ona není vaše žena. Proč není vaše žena? Tak... Ještě jsme se k tomu kroku nějak nedostali, ne, podle mě. Tak tomu se musí dostat hlavně chlap, aby požádal tu dívku o ruku, nebo tu ženu. No. Teď to nedělejte, prosím vás. Já chtěl. Tak jste mi to pokazal. My to tady dneska nemáme jako event, ale jestli chcete, já to s toho udělám 1, 2. Ne. Ne, tak ono, jak jste předtím správně říkal, tak v dnešní době už manželství bráme spíš jako taková formalita, dejme tomu. Zjišťuju to, no, poslední dobou. Hlavně prostě ta láska, to, že jsme spolu a že vlastně spolu čelíme tomu životu, to je pro mě důležité. Já jsem upřímně ani nad nějakým ženěním nebo nad nějakou svatbou zatím neuvažoval. Možná to je, nevím. Ale dítě máte? Dítě, no. Co když přijde druhý dítě? Tak se pak třeba vezmeme. Třeba se pak vezmete. Co když si vás už nebude chtít vzít Nikola potom? Tak to jsou takový jako... Já vím, že to je kdyby. No, takový kdyby, je to takový polemizování, takový jako, nebo takový spíš jako hádání a druhý dítě snad na cestě není. Teď musíme nějak vyřešit tu situaci, co je teď a... Chci říct příjemně, hele. Můžeme se jako... Vám je tady nepříjemně, ale... Právě vy jste takový nervózní. No, hrozně. Protože mě jakoby zaráží, proč vám moje partnerka jako napsala, víte, jako proč... Co vlastně účelem dnešního jako dílu. No. Když to tak řeknu, to je to, co mě jako trochu zaráží. No, my jste vás to nechali celý poslouchat, ale vy jste to z toho teda jako nepochopil. No tak chápu, že ona je teda pořád doma. No. A víš, jsem pořád v práci. Jak jenom něco řeknu, jakoby víš. No. Jde o to, no, neboj se mě, já ti tady nebudu ubližovat, ale jde o to, já, že jakoby, ne, jako prostě, jde o to, že víš, já dělám 50% pořád, mi přijde, že dělám 50%, minimálně 50 nebo 40% práce, který bys ty měl, kterou bys měl dělat vlastně ty 100%, jo. A ještě pořád do toho vlastně, jakoby, mám takový pocit, že prostě proč teda netrávíš trošku víc času s náma, dobře, ne, teda úplně třeba nemusí ani tak se mnou, ale proč jsi tam, ale tě taky potřebuje, jako víš. Protože tu práci, kterou děláš, to už tady bylo taky zmíněný, to je vlastně, že vymýšlíš ty akce, jsi konec kreativnější než já a potom dejme tomu kontaktuješ nějaký naše dřívější partner, je to hodně práce, já to no, vím, ano. Ale když například se na ty akce něco stane, například k nám minulý měsíc splanul celý stánek, tak pak ty vlastně následky řeším já hlavně. Víš? Že vlastně no, já jasně, pak já, musím volat. Jako, že jste požárník? Jsem požárník, já si dělám legraci teďka, promiň. Chápete, ale ten stres, to všechno. A vzpomín si prostě sama, kolikrát si zažila určitý jako situace na těch akcích, kde se tam někdo třeba pohádal, kdy tam došlo i k nějakým násilným činům, kdy jsem musel volat policii a když si byla ano, ve stresu, odbrečela se, tam jsem to taky řešit já. A to jsou věci, které... Ale. Jedna se asi doma nenudíte takový... tím, že byste spolu nemluvili. To si teda myslím, že to vám jde bravurně. Mě by jenom zajímalo, jestli takhle, jak máte tu retoriku tady ve studiu, jestli u vás doma se mluví, nebo jestli u vás doma je teďka poslední dobou ticho. Ticho. Tak. A to je to podstatný. Proč jste tady? Proč je tady děkuju. Jako tak veselo, tak se tady jako mluví a všechno se zdůvodňuje a doma je vlastně ticho. Kamile. A můžu k tomu ještě malou podotázku? No. Proč vlastně nefotíte na těch akcích? Jsem se chtěla tady zeptat. No tak já jsem dřív teda fotil, protože to byla moje jako jediná náplň, jediná moje činnost. Mm-hmm. A teďka, když jsem převzal všechny ty jako funkce, Všechny, 50%. Nazývejme to správnými jmény. Dobře, dejme tomu i těch 50%, tak... Tak není čas na focení? Přesně tak. Proč není čas na focení? Je čas na to, pardon. Je čas na to platit někomu zbytečně za to, když ty jsi profesionální fotograf, kdo upravuje doma ty fotky? Kdo to vybírá? Dobře, já to chápu, ale musel bych na to mít čas a ten já prostě nemám. A spíš se věnuju těm jiným věcem, které jsou důležitější pro tu firmu a řekl jsem si, že bude lepší, než abych se jako zbytečně rval a zbytečně jako dělal něco jako navíc a uháněl se. Ale ve firmě, kterou vlastně
máte pro to, aby vás živila, tak já si myslím, že člověk by měl dělat něco navíc. Tak samozřejmě, ale co jsem chtěl jenom říct, že co se týče jako fotografování, tak ti fotografové zase nestojí taky tolik. Jasně. Takže prostě mi přišlo praktičtější se najmout levnější, někoho. Kluk nebo holka fotografka? Levnější? No. Myslím, to bylo, pardon, do toho skočím, to má to úplně jedno, když je to dobrý fotograf, asi, tak je to úplně jedno, jestli je to fotograf nebo fotografka. Ne, tak jenom, že lepší je prostě někoho si najmout, kdo to umí. A pro mě osobně jako míň nákladný, nebo míň nákladný. Dejme tomu, že když já věnuju, když fotím, tak to věnuju nějaký čas. Jasně. Na ten čas můžu věnovat třeba nějaký jiný činnosti, která je mnohem důležitější, ano, a která stojí víc peněz. Ano. Takže dejme tomu, že když si za nějaký jako menší peníze fotím, nebo za prostě nějaký za peníze. Ne, když si prostě jako, bych to vysvětlil ekonomicky, když si prostě někoho zaplatím, aby udělal to fotografování, tak je to pro mě lepší, protože kdybych se tomu věnoval tu hodinu, tak zase mám ztráty někde jinde, chápete, ne? Já vás chápu, ale já vám k tomu řeknu taky podnikatelské B. Můžu? Mm-hmm. Proč ze 4 nabídek fotostánku mm-hmm. s fotografem si vyberete ten nejdražší? Tak potřebujete nějakou... Měl jste 4 nabídky. A vybral jste si tu nejdražší, proč? Tak za prvé to je, řekněme, interní informace, kterou naprosto nechápu, jak se k vám mohla dostat. A je vůbec jako, řekněme, z mojej strany jako divím co se, že to takhle chcete rozbírat v televizi. To je fakt jako čistě jako věc jako v naší firmě. Každopádně, když se to... Není to v prvé řadě věc vaší partnerky? No dobře, ale tak... Já jsem myslel, jako, že lidi většinou pro sebe chtějí, a promiňte mi to slovo, ukořistit co možná nejvíce peněz. Proto taky dělají ty akce a chtějí samozřejmě, aby ty služby byly kvalitní, ale nákladově, aby byly co nejnižší. Ty další 3 nabídky mi nepřišly dostatečně kvalitní. Rozdíl tam byl 8 000 korun. 8 000 korun je na jedné akci docela dost. To jsi mohl by taky vědět. Já už začínám, že mám být trošku nervózní, já se omlouvám. Ale to jsi taky mohl vědět, že ne? Jako s tím si dá něco dělat. A 8 000? Když jsi začátku prvně, ale neměl ani filka do toho dát, jako by to je taky jako... Když se třeba jedná o velké akce, ale... Když se jedná opravdu velké akce, Kamile, kde se jako ten obrat třeba točí v milionech, moment, tak 8 máte, tisíc jsou drobáky. Moment, ale vy ano, máte 15-20 akcí za měsíc. A když to vynásobím těmi 8 tisíci... Já tomu rozumím, ale když například jedna akce je akce, to říká, kde že tomu se rozumíš, ale přijde mi, že tomu absolutně lidí, nerozumíš. Jako. Kde prostě akce, kde jsou ty náklady reálně třeba i 2 miliony, protože to je například renomovaná akce pro, řekněme, smetánku společnosti nebo takhle, tak prostě 8 tisíc jako proti nějakým dalším nákladům jsou prostě drobáky. Můžu vám položit jednu otázku? No. Vy nerad pracujete s muži? Já považuji ženy za inteligentnější tvory, nebo nevím, jak vám na to mám přímě odpovědět. Já prostě rád pracuji s kvalitními lidmi, a nějak jako nepreferuju to pohlaví. V tom případě vy nejste kvalitní nebo... fotograf? Takhle se zeptám, když jste muž. Já jsem asi ráda pracovat s nekvalitními. Ale moment, proč se ptáte jako no takhle? Protože jste zaměstnal vůbec. Karin. No. Mladičkou fotografku, která s fotografováním nemá moc společného. Jak jako nemá společného? No, protože tam... Ukazoval mi nějaké své fotky a mě přišly jako... Víte, ustojné? Ten fotostánek, který objednáváte na ty akce, no. To je jedna položka, ale fotografka do toho stánku je druhá položka. No. A tomu nerozumím už vůbec. Na každý pát, ale Karin je tady, tak asi vám to nevadí. Karin, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Vy jste Evu někdy viděla vůbec? Nikolu? Ano, jednou jsme se potkali a probodla mi pohledama. Ani se na mě neusmála, i když je to v mém podpisu práce, protože... Počkejte, ale ona nevěděla vůbec, kdo jste? No, tak asi to musela vědět, protože no, když tam jednou když... přišla do té firmy za svým přítelem, tak... Ano, tak jsem viděla, že v fotostánku je nová slečna, která se asi chce učit fotit. Nikdo mě s ní nepředstavil, víš? Tak se nediv. Promiň. Tak za to já nemůžu. Tak vy sbíráte teďka zkušenosti na akcích, fotíte, snažíte se fotit. Já vlastně jakoby studuju a chtěla jsem si najít brigádu a už jakoby přes rok mi tady Kamil zaměstnává, se dá říct. A baví mě to a mám z toho peníze, jaký bych chtěla, takže... Ale na druhé straně vy vůbec nestudujete fotografii? Ne, to nestuduju.
Já jakoby jsem se tomu věnovala tak jakoby bokem, no. Jasně. Ale bavilo mi to, tak jsem si říkala, proč ne? Já nechci být Karin úplně zlej, ale vaše kamarádky říkaly, že vlastně sice jste fotila hezký fotky, ale na mobil všechno. Je to tak? Ano, je to tak. Takže slovo fotoaparát je pro vás velká to... neznáma, ale Kamil vás to naučil, že jo? Kamil mě to naučil, ano. Kamil mi všechno vysvětlil. Tak na to čas byl? Jasně, já právě nerozumím tomu. A promiňte, pane, já jsem teda říkal, že vaše přítelkyně, že dneska nebude mít úplně dobrou náladu a dobrý pocit a já si myslím, že nejste úplně naivní a víte, kam směřuju. Dobře, ale tak to, že jsem jí ukázal pár nějakých, jako řekněme, triků nebo typů, to jako neznamená, že jsem mi nějak, jako, já nevím, nějak dlouho zaučoval. Proč za to platíte tolika penězi? Za prvé, pardon, ještě. A za druhé, jak jste řekl to slovo fotoaparát, tak ona má nejnovější model, jako, takže ty fotky jsou neskutečně kvalitní, tak či onak, takže to není jako žádný problém. Jo, tak jo. Lidi dneska ty mobily fotí jako ještě líp než zrcadlovky. Ale to já neříkám, že ne. To mi jako není problém. Já určitě říkám, fotí líp proč... než nějaký 4Kčko, viď? Ale ty mobily už fotí 4Kčko. Ale jo, dobře, já se pořád ptám, proč ne, za to platíte tolik peněz teda, ale... Když mám takový... To přece můžete jít vytáhnout mobil a jenom cvakat. Vy máte úplně stejný mobil. Taky máte ten nejkvalitnější. No tak... Nemám čas chodit a cvakat mu s mobilem. A proč teda platíte někoho, kdo chodí a cvaká s mobilem? Protože na to nemám čas, tak potřebuji někoho, kdo chodí a cvaká s mobilem. Proč platíte tolik? Proč jí platíte tolik? Já myslím, že jako co se týče finančního hodnocení, tak jako nejsem právník, ale vy jakoby nemáte mi do toho moc co říkat. Já jsem no prostě zvolil. Já taky nejsem právník. Proto já do toho mám co říkat, protože místo těch 8 000, co ty dáš tady za Karinku, tak je, já můžu dát třeba za další aparatura, další věci, které budeme potřebovat na další akce a na další věci. A nebo to můžu investovat do našeho času třeba, aby jsme si teda najeli někoho chytrýho, šikovného, kdo by dělal tuhle práci za nás do budoucna, kdyby se to přesně takhle sečetlo, jak to tady říkal pan Honza, to je jedno, já. A pardon. Klidně ale prostě, Honza, to je v pohodě. Prostě, jakoby potom by mohl být člověk, který na tohle ten, kdo by se o tohle staral přece. A ty bys mohl mít čas na to jezdit s náma třeba za těch 8 000 někam na krásný víkend. Jen Nikol, tak. Dobře, takže, pardon, abych se ten ujasnil. Ne, já vám to ještě napřed ujasním. Dobře. Nikolo, aby jsme se bavili v přesných číslech. Já jsem říkal, že rozdíl mezi těmi, kteří nabízeli práci, no, je 8 000. Ano. Ale ona, Karin, dostává podstatně víc. Tak 8 tisíc byl rozdíl mezi těma nabídkama, no tak si to pojďme ujasnit. Tak vlastně teda chcete, abych prostě vyhodil Karin a všichni budou spokojení. Nebo já? Ale mně to je úplně jedno. No. Mně ta vaše firma, teda mě ta firma, tak pardon, ne vy. Vůbec nic neříká. Má přítelkyně. Nebo... Víte, vaše přítelkyně chtěla problémit ticho ve vaší domácnosti. No, to se problémilo. Musím říct, že my jsme zase chtěli vědět, jak to chodí na těch vašich akcích a podobně. Hmm. A jestliže jsme se dostali ke Karin, tak to asi není náhodou, ne? Nemyslíte? Čím si myslíte, že nás tak zaujala ta položka fotografka Karin? No, není to náhodou tím, že třeba je někdo, kdo poukazuje na to, že čas strávený večer na akcích dobře, tak trávíte vás... s Karin? Tak jako trávím s Karin. Tak občas, když potřebuje poradit s něčím, tak jdu pomoct, ale... Do skladu? Do zákulisí? No, my třeba může spravovat fotoaparát, že jo, nebo tak něco. Jo, můžeme tak, to zaučovat. S tím telefonem, prosím tě, ne? Každá firma musí mít dobrou účetní. S tím souhlasíte? To ani nerozumíš. No. Je to tak? No. A vy máte Ločičko. Dobrou účetní. Mám nejlepší účetní. Máte nejlepší účetní, Moniku. No. A co? My jsme ji pozvali. Dobře. Moniko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. V dobrém i zlém, jak se říká, kamarádky vlastně. Je to bezvadný, když někdo přijde s nápadem založit firmu, najde si dobrou účetní, nebo... Vy jste se už znali předtím a jenom jste se rozhodli, že takhle spolu budete pracovat. Moniko, říká se tomu osud někdy, že člověk osloví někoho jenom proto, že si myslí, že to je správně. A takhle to udělali mý kolegové, protože
jsme za váma šli s tím, že se připravuje tento pořad a prosili jsme, jestli je někdo, kdo by mohl vnést světlo vlastně Nikole do jejich představ a plánu, do její, řekněme, smutné nálady. A my jsme narazili na vás úplně náhodou a vy jste řekla, že prostě už musíte přijít. Já si myslím, že tohle všechno přišlo v pravý čas, protože jinak už bych to sama začala řešit, už to nemůžu se na to koukat. A je to proto, že jste řešila takovouhle situaci sama? Ano, právě se to stalo i mojí dceři, kdy měla vlastně taky partnera a on ji podváděl s jinou. A vím, že to je ošklivé. Takže už vlastně jsem se na to nemohla koukat, co se děje mezi těma dvouma. A co se jako mezi těma má vlastně jazyk v jejím krku, firmu táhnu já. Já už nemůžu. Já se nedělám prdel, ona si dělá prdel. Ne, to je pravda. To je jeden zasranej. Patří mi to. Ty myslíš, ty vole, se. Ty se uklidně, ona tam je vlítnu, okrmě. Myslíš, že bys s tebou byl doma, když máš doma děcko? Prosím tě, podívej se na sebe. Já si myslíš, že po dítě budeš vypadat takhle, jako já. Ty drž hubou. Za prvý ona lže. Teď se, já se omlouvám, já bych měla odejít, protože tady to nebude vypadat hezky. Já jsem diplomatická žena, promiň, ale já tohle, to ve mně se to dlouho vařilo. Dlouho to ve mně už tady to prostě bylo a já... Já si zabiju nebo nevím. Ne, já nebudu ubližovat lidem. Počkej, takže ona tady jako řekne jako jedno slovo, jednu lež drobnou a hned musíš vrátit myslíš, zpátku. Jsem úplně myslíš, že mi nedošlo, co se tady celou dobu jedná? Že jako asi vím, že asi tady vy dva už máte poměr, Bůh ví jak dlouho, ale jenom jsem to prostě chtěla vidět. Ale jaká já jsem ženská, v životě jsem s tebe nedělala idiota. V životě bych si nedovolila mě si pokořit tvoje ego, aby se cítil špatně a podívej se. Musel to dojít tady. Tady nemáme. Já si žádný byl, že se s ní rozejde, že mě miluješ a že firmu nám necháme. Ale teď tu ženskou nebo jí sundám ty copánky. Ještě mi chci lhát do prčit, co máš mezi těma nohama, to mám já tam, ne ty. Ne, je to strašný, já už se na to prostě dívat nemůžu, já jim vydělávám ty peníze, všechno dělám já a on jenom tamhle ve skládku, jestli je tamhle s ní. Co seš ty? A ještě k tomu mi zakázal ale s tebou mluvit, abych tě kontaktovala. To je právě to, jo, takže tohle všechno... Protože by si zbytečně rozrušila jako tečka. Já bych ji rozrušila, jasně, já jsem to teď zažila na vlastní dceři, špatně se to říká, nechtěla jsem ten, kdo to žaloval, takže tohle, co se stalo... No tak jsi to neměla žalovat, jak nebo říkám, já nevím. Jak říkám, vždycky jako... je všechno přijde v pravý čas. Monika nic nežalovala a mý kolegové na ní naopak. A Moniko, já se za to omlouvám, mý kolegové na ní ušili habaďuru, protože jakmile jsme zjistili o Karin, o tom, jak vlastně si všichni štěbetají ve firmě, proč tam Karin je, proč fotí Karin, když vy jste fotograf, tak Monika prostě dostala od nás jenom informaci, kterou... Přímě se mi ty vaše zásahy jako do soukromých záležitostí absolutně nelíbí, že se šťouráte v mojí firmě, že zkoumáte to a to. Vůbec. Tvoje firma to není. Tohle tvoje firma tohle už to není. Potápíš to. Potápíš to. Karin, promiňte, já jednu věc řeknu docela zásadní. Nevím, co vám slíbil, ale od jak živa je firma psaná jen na Nikolu. Nikola ji založila. Ona slibovala, že se s ní rozejde, že všechno možný. Že firmu přepíše, že budeme my mít peníze, budeme mít všechno. A jak by ji přepsal? Jak by ji mohl přepsat bez mě, zlato? Je vidět, že vy dva byste si měli jít možná sednout spolu do první třídy ekonomicky někam, abyste si trošku jako sedli a zahodit ty foťáky, protože to, co děláte, je stejně úplně k ničemu. Au. Úplně. No, a že ty jo, toho doma děláš čas. Hodně. Já toho dělám dost, holka. Až to jednou, ale myslím si, že takovýmhle stylem, když budeš ojíždět něčí příteli, pardon. Že to musím říct takhle hnusně, tak asi se nedotáhneš nikdy tam, kde jsem já. Měl jsem si vzít, pak by ta půlka byla moje aspoň, no. Hele, nech toho, víš, že já... Vyčuránci to takhle dělají. Já nejsem vyčuránek úplně. Víte, co je ale problém? Já si myslím, že problém je někde jinde. Ona, Nikola, je chytrá. Já si myslím, že za těch pár let, co jste spolu, tak možná čekala na to, že si ji vezmete, a když jste si ji nevzal, tak už by si vás teďka nevzala. A nemyslím jenom po zjištění těchto skutečností. Asi by přemýšlela, co se děje nebo neděje, jestli to je dobře nebo není dobře. A víte, co existuje? To byste mohl vědět i z těch kurzů, kam chodíte, na to dovzdělávání, že existují předmanželské smlouvy. Dobře. Kamile, já vím, že jsem vám zkazil život. Paráda. Nevíte, co?
Já jsem si chtěl vzít Nikolu, ale prostě ona vždycky jako s tom bránila, bála si o svoji firmu a cítil jsem se trošku jako odsrčený od ní. Víte, že prostě ona nechtěla svatbu, protože říkala, že má firmu, že tohle, pak jako chtěla předmanželskou smlouvu, právě jak říkáte, takže proto jsme se nikdy nevzali. To je ta odpověď na vaši otázku ze začátku. Já jsem si ji chtěl vzít, ale velmi blbý tady hned ze začátku tady na ní žalovat, ale vzhledem k tomu, že už se provalo, co se provalo, tak je to asi úplně jedno. Nikola je dominantní, to se musí nechat. Myslím si, že svým způsobem má ten svůj život zařízený tak, jak chtěla, ale poskytla vám, abyste se stal součástí. To nemůžete popřít. Já se na něj nemůžu koukat. Využil jste toho na plný obrátky? A já jsem byl rád tu součástí. Jasně, a proto jste si našel v době, kdy vás vaše přítelkyně nejvíc potřebuje, v době, kdy vám porodí dceru, tak jste si našel milenku, které slibujete, že si ji vezmete? Které slibujete, že firmu přepíšete? Vždyť vy jste jenom utáhl na vařené nudly. Víte, že vám lhal vlastně? Ne. Tak teď už to víte. Mohl se smát víc na mě. Mohli jsme mít děti. Možná by to bylo lepší. Já děkuju. Nevím, co mám říct. I když jsem fakt jako nešťastná, vytočená. Tak si vděčná, jakoby. Smutná, s tebou se vůbec nikdo nebaví, ty se ke mně vůbec nevyjadřuji, jako chlapče. Musím říct, že ta facka sedla teda. Že jo. Já bych mu dala ještě jednu, ale já fakt jakoby nechtěla jsem nechat, ale zase jsem nechtěla brečet tak moc, takže... A myslím si, že mu to tam jako zůstane. Doufám, že si to bude pamatovat. A děkuju fakt tady prostě Monče a... Super, můžeme už tady tohleto ukončit, už jim tady. Ne. Já chci, abyste se potil. Nebo smutná, život jde dál. Ano, život jde dál. Všichni všechno, dostal jste jako svýho, tak co? Já ne, pozor. No tak kdo jsem ještě urat osobním životě, kdo to napráská? Moni, Nikolo, jestli dovolíte, to není o mně. Svého dosáhla vaše přítelkyně. Protože ona se napsala. A kdo jsem ještě urat v osobním životě, kdo jako tohoto musel rozebírat? A proč jste jí neřekl pravdu? Proč jste jí neřekl, hele zlato, zamiloval jsem se? Zlato, potkal jsem mladou holku. To se prostě stává v životě. A já si myslím, že vaše přítelkyně, možná byste to odskákal doma pár fackama, ale bylo by to fér. Dobře, ale ten poměr nebyl jako stejně nějak jako dlouhej a... Nebyl dlouhej? Dlouhej, celou dobu to trvá, co u nás nebylo pravdu to celou je. Dobu. A předtím byla ještě i jiná, co Petra? Mám mluvit dál? To už ani radši nebudu, jediná? Protože bych ji tady ublížila. No mě už ne, ale teď už se ublížíš, ale to je, vidíš? Jako, jsem na tebe neskutečně naštvaná, víš co, protože Bej, taky si nemusela rozdostat. No, já jsem taky naštvaná i na něj, protože víš co, co mi sliboval. Já si to vyzdou jenom na jednom člověku, to mi stačí. Já se to je ta největší chyba. To bude nejlepší asi. Asi a hlavně hodně hluboko. A to tady někde před vykopaný hroby za studiem. No já bych to neviděl tak tragicky, jenom si myslím, že vás čeká pár věcí. Nemáte práci, nemáte kde bydlet a budete muset platit výživný na svoji dceru. A možná, když se vaše přítelkyně rozhodne, že by potřebovala, abyste se staral o ní finančně, tak to dokáže. Super, moje přítelkyně, která má vlastní firmu. Mm-hmm. Ale chtěla být s malým dítětem, chtěla být s patinkou. Tak stejně to řídíš ty, tak co? Jo? Tak vy se o sebe ale postaráte. Ale bez tebe to budu řídit. A kdo mi bude pomáhat hlídat? Já chci pomáhat hlídat, ale prostě ty ale já nemám chuť ti dávat hlídat, ty vode Patriciku, když ty si takhle chováš. Co myslíš, že z něj vyroste, když ti bude vychovávat takový to? Dobře, tak co teda jde, jo? Mám teda nějak, mám ti nějak pomáhat v životě, ne, nebo mám ne, si nějak spoluúčastnit, nebo chcem žít tohle... zahrabat, prostě ne, můžu se jít v klidu někam odstřelit, nebo já nevím, prostě... Se. Já i tak já nemám se peníze, ty máš firmu. To mě nezajímá, Dítě, naše dítě má peníze. Ano, my jediný, co uděláme, že prostě my dva se rozejdeme, pokusíme se rozejít i tak v dobrým, prostě protože nebudu si hrát na to, že bych to nezvládla, zvládnu to, rozejdeme se v dobrým, jenom ode mě nečekej nic. Dobře. V životě nic. Tak jo, fair. Ale myslím si, že je fajn, když se rozejdete v dobrý, možná ano, skrz malou a možná jako skrz to, aby jednou měsíčně mohl přinést to balku s penězi. Ano. A když se bude chovat jako dobrý člověk, třeba do budoucna, což neříkám, že nevěřím, třeba jo, třeba poznáš ještě nějakou lepší ženu, která ti třeba s moudřím. Moniko, tak, mějte se moc hezky. Taky, děkuji. Asi nechám nakonec. Dobře. Taky, děkuji.
Karin, tady padlo něco o černých brýlích, že někdo říká růžové brýle, ale že jsou to černý brýle. Já bych vám doporučil fakt ty brýle občas sundat, ať jsou jakýkoliv. Děkuji. Nikolko. Já vám děkuji. Mě vůbec neděkujte. Ne, seďte, seďte. Monice. Moje ego. Tak, Monice, já děkujte. Já vím, i vám děkuji. My si to povíme potom. Spackal jste to. Zvládne, se. Spackal jste to a je spousta takových, kteří to spackají, protože si myslí, že mají všechno. No nic, přátelé. Tak to byl hodně bojovný večer. Vám přeju, a ten váš večer je co možná nejklidnější.